Čau Jerry, co si myslíš o Jirkovi starším? To je ten kluk, který hraje tenis? Ne, ne, to je jeho táta. Jo, že je výborný, nebo říká, že prej byl dobrý v fotbale, takže já jsem byl. V tenise, mě na něm, chci se říct do kamery, mě na něm, to je taková světová realita, že když jde hrát, tak to podle mě nedělá nikdo na světě, tak se nerozsvičí. Ani jednou se nezranil, takže asi něco v něm bude, má podle mě overall takovej 80 rating. Fifu, myslím si, že FIFA byl taky dobrý, doufám, že bude hrát. Jestli chce, tak ať samozřejmě zavolá, já mu ji koupím. A samozřejmě budu platit ty členství PlayStation Plus, takže určitě není problém, pro Jirku bych to udělal. Chcete ještě nějakou další otázku, nebo klapka? Tak se mějte a zdravím Jirku staršího březinu, měj se, čau.